Je to jediná možná metoda, jak se dobrat definice socialismu? Že na to jdeme přes ty socialisty rozprsklé v dějinách se svými nahodilými postoji. Tak si to vezměme jako geneticky. Žádný člověk se nerodí jako socialista. Socialistou se stává. To je banalita. Jak se stává socialistou? Druhá banalita. No zřejmě tak, že přijme za své socialistické myšlenky. Přihlásí se k socialistické ideologii, případně k nějaký politické straně socialistického typu. Čili stotožní se s ní, myšlenkově se stotožní s tou ideologií. Tak vzniká socialismus. Všimněte si, závislost je opačná, než postupovala ta empirická metoda. Ta šla od jednotlivého socialisty k definici socialismu. V reálu je to ale tak, že napřed musí být nějaká ideologie socialistická a pak může být člověk socialista, který vzniká jako socialista tím, že ji prostě vezme za svou ideologii. A ta ideologie sama o sobě nelítá v luftě, není to platonská idea, nebojte se. Samozřejmě, že ji vymyslejí nějaký magoři, co už předbíhám, ale aspoň s odkazem na filozofickou reflexi přirozenosti a s vědomím, že socialisté ji hluboce ignorují, tak si můžu dovolit předběžný hodnotící výrok. Přišel s tím nějaký Marx třeba, že jo, s tím socialismem a před ním ještě nějaký další. Důležitý je, že socialista ve svém vzniku závisí na dané ideologii. Ta ideologie je určitá, právě taková, má svou identitu, je esenciálně vymezená. Nemění se ta ideologie. Ta určitá ideologie se nemění. Je vymezena určitými hodnotami, referencemi, pohledy na to, jak uvést do praxe tyhle skvělé ideje. Ta ideologie se nemění. Co se mění, je poznání jednotlivých sympatizantů a členů socialistického hnutí, poznání té ideologie. To se mění. Každý ji poznává různě. Nevidí všechny logické a taky reální souvislosti v té ideologii. Například ta ideologie je bohatě zakotvená ve filozofických principech, a který se socialistů typu Paroubek nebo naši jiní socialisté mají vhled do těch filozofických předpokladů téhle ideologie. Nechci je podceňovat, ale myslím si, že to není zrovna jejich prvotní zájem. Ale přesto ty souvislosti jsou tam reálné. Proč to říkám? Jedna věc je identická ideologie, definovatelná, velice přesně, žádným elastickým pojmem, závislý na nahodilostech historického vývoje, na nahodilostech osobní chápavosti a nechápavosti, na nahodilostech různé míry nekonzistence v myšlení socialistů. Ale co se mění, je poznání a míra a způsob stotožnění jednotlivého každého socialisty s tou danou ideologií. To se mění. Ano, to je různé, to je proměna. Ale sama ta ideologie je konstantou. Takže máme tady určitou ideologii, esenciálně určenou, která je souborem určitých názorů o tom, jak by měla vypadat spravedlivá společnost. Ano. Určitý soubor názorů o spravedlivé společnosti, plus co s tím ještě všechno souvisí. A tento soubor se dá jednoznačně definovat.
A jak jsem už předeslal, protože tahle ideologie obsahuje vizi spravedlivé společnosti a s jednotkami společnosti jsou lidé, tak tahle ideologie nutně předpokládá nějaký výklad člověka a nějaký výklad jeho života. Hlavně teda mravnosti. Takže filozofické předpoklady jsou součástí té ideologie. Je to jakási spodní fundamentální vrstva té ideologie, která nebývá v té politické praxi vidět, ale je možné ji jako vystopovat a identifikovat. A především tam jde v téhleté filozofické části ideologie jde o pojetí přirozenosti, zda je nebo není, jestli je taková nebo maková, dynamická nebo konstantní. A do politického prostředí nebo do prostředí politické filozofie se to pojetí přirozenosti promítá v pojetí jedinec, společnost, pojetí poměru jedinec, společnost. To je teda problém konstituce člověka. A v pojetí mravnosti, mravního zákona a práva. Ano. Tyhle ty dvě filozofické představy, koncepce, bezprostředně rozhodují o kvalitě toho, kterého směru politické filozofie. Ano. Čili konfrontace, jak jsem ze začátku říkal, filozofie je konfrontace, je to napadání oponenta. A nemusí to být arrogantní, nemusí to být agresivní, někdy může, no. Jak se to sklouzne, no. Ale v podstatě filozofického myšlení to... Takže já tady konfrontačně vyzývám empirické, nebo ctitele scientistické nadřazenosti empirických věd. Vyzýváme a říkám, není nutné v problému definování socialismu, není nutné, ale opravdu není nutné, ani vhodné, aby jsme v našem problému užívali empirickou metodu. Ten postup z dola, ten postup od socialisty k socialismu. Nemusíme se tedy ztrácet v popisech různých historických a nahodilých pozic socialistů. Nemusíme se ztrácet v mnohoznačnosti termínu socialismus. Není nutné. Ta mnohoznačnost je dána tím běžným praktickým provozem mediálně politickým. Tam se ty pojmy střihají, že bez nějakého zastavení, reflexe, zamyšlení, precizace. Ten praktický provoz, praktická komunikace, média, politický žargon, to jsou všechno věci, které nejsou zrovna dobrým východiskem pro náš problém. Totiž pro přesnou definici socialismu. Takže nejsme vázáni na nějaký ten fenomén vyvíjející se tradice socialistického hnutí, když chceme definovat, co je socialismus. Vágní pojmy nejednoznačné, pojmy závislé na nahodilostech historických a osobnostních. Tyhle pojmy jsou k ničemu pro precizaci, která je. Totiž naše ambice, náš zájem je teoretický. Nám nejde o to, jak se o socialismu mluví v té které době, v tom kterém prostředí, v té které civilizaci. Nám jde o to, co je socialismus. Co je ta určitá ideologie, kterou máme na mužce.
Museli bychom teda klesnout do nominalismu. Tady se ukazuje celá tahle, ta konfuze metodická, ten přechod, že nebo to použití empirických metod v této metafyzické otázce. To metafyzika, už jsme o tom mluvili. To je důsledek nominalistického třeštění o lidském myšlení. Kde kategorie myšlení jsou redukovány na sociálně historicky podmíněné konstrukce. Kde tím hlavním poznání jsou smysly a jazyk. Ani smysly, ani jazyk podle nominalistů, smysly právem, jazyk neprávem, neodkazují k identitě reálných objektů. Takže zase jsou to jenom konstrukce, jazykové hry podle nominalistů. Ta derealizace pojmů a lidského myšlení je katastrofální a stala se módou, je slabý slovo, ne módou, stala se pravidlem, normou, je etablovaná tahle nominalistický způsob myšlení. Je etablovaný, takže je normální. Lidi do toho naskakují, učí se to, čtou to v textech, které jsou plný nominalismu, okázalého nominalismu, tak ty postmodernisté ty to vyhlašují jako program. Správný filozof na dnešní úrovni musí být filozof historismu a nominalismu. To jsou axiomy, to jsou paradigmata, že? Ano, nominalismus je paradigmatem a bohužel ta praxe myšlenky nebo to používání těchto výdobytků nominalismu v problémech, které už jsou nezvladatelný empiricky, tak působí zmatky. Máte k tomu? No, jestli bych teda... Pojďte. Ano, já myslím, že teď je čas po téhle... No, tak jak vy to takhle tady stavíte, tak tím tady budujete ideologii, teda krásnou teorii, která je jednoznačná a tak dále, trvalá, přitom je odříznutá od jevové reality. Bohužel, to je politologie, o čem tady mluvíte. A když to takhle postavíte, tak ta jednoznačná definice socialismu jako něco, co relativizuje morálku, tak se stává nástrojem ideologického boje proti socialismu vůbec. Prostě nástrojem ideologického boje pravice. Takže já se to pokusím... Můžu na tohle reagovat? Já si nemyslím, že hlavní zájem téhle kritiky je poskytnout pravicovým myslitelům, poskytnout munici k palbě na socialismus. Což teda říkám, jo. To říkáte, ale já si nemyslím, že tohle může být druhotně v aplikaci. Může to být samozřejmě použito. Jestliže řeknete, že to je ideologie, tak potom si jako vyjasněme, jestli ideologie je něco neutrálního, někdy dokonce něco pozitivního, anebo to má ten pejorativní přízvuk. Jak byste chápal? Tady to má už jako to použití, tak se řekl, a už jako pejorativní. A to proč? No, protože to falešně označuje veškerý socialismus. Takže teď dovolte, abych dokončil. No, možná, že o toho bychom se měli zastavit. Možná, že říkáme... Tohle to dělat, no, protože teď řeknu proč. No. Takže já si tady udělám... Já vám to počkejte, to ne. Ne, nechte to tam, to je velice důležité. Takže teď... Já tady vyjmenuju aspoň 4 socialismy, geneticky tak, jak vznikly. Ty první, to bylo něco, čemu Marx říkal utopičtí socialisté. Robert Owen, Fourier,
on tyhle ty tvrdě kritizoval, protože to byly utopičtí a nebyla to, podle něho to nebyla dobrá cesta k socialismu, ale ti ho předcházeli. Ten Owen například, tak to byl průmyslník, že jo, ten vybudoval vesnici pro svý dělníky a šlo mu o blaho dělníků. Potom bych tam dal tedy, jo, tak tohle je, řekněme, začátek. Já myslím, pane kolego, já myslím, že my to takhle všichni zhruba známe, ten vývoj socialismu, tam byste mohl začít Platónem třeba i, jo? Určitě, já teď myslím to, co přímo bylo chápáno jako socialismus. No. Takhle, ta obecná charakteristika, tak jak jsem si to asi ověřil taky ve Wiki, tak to není, že by to byl kolektivismus. Kolektivismus tam může být, ale socialismus vznikl jako reakce na industriální revoluci, na vznik dělnické třídy a na problémy dělnické třídy. Jako snaha řešit problémy chudoby a dělnictva. Potom, řekněme, tady si dáme datum 1848, to je, kdy Marx a Engels publikovali komunistický manifest. No a teď se to rozběhlo a táhne se to až do současnosti. To je ten marxistický socialismus, na který plně platí to, co jste říkal. Takže tadyhle to je ono, všechny tyhle ty důsledky, relativní morálka a tak dále. Můžu vám do toho skočit? No. A já právě tuhletu identickou ideologii, jejímž reprezentantem je Marx, jako podle mnohých nejvýznačnější socialista, tuhle beru za plný socialismus, ortodoxní socialismus. A to, co vy řeknete, že existují potom různé modifikace, například sociální demokracie. To nejsou modifikace. Dobře, tak beru zpět, nemusí to být modifikace, ale jsou to hnutí, která neobsahují v plnosti tu ortodoxii Marxe, kteří kolektivismus například vypouštějí. Tak já řeknu, tohle to nejsou, to jsou neortodoxní socialisté, to jsou socialisté, kteří nemají všechny znaky té ideologie socialismu. I když se označují jako socialisty pro analogičnost, pro příbuznost, mnohý motivy jsou shodný, ano, ale nemají plnost. To je podobně jako s křesťanstvím. V křesťanství taky máte, že jo, máte v katolickém pojetí plnost víry, tak tady je plnost socialistické víry. A potom máte různý neúplný na škále konzistence a nekonzistence. Víte, tu konzistenci a nekonzistenci k tomu dojdeme, ale já zatím ve vašem výkladu chci upozornit, když mluvím o tom, že existuje identická ideologie socialismu jako soubor určitých názorů, tak myslím tuhletu. A to, že se socialismem nazývá tohle, mohlo by se mluvit o Morovi, Campanelovi, Platonovi, Aristotelovi. To nepatří do socialistického hnutí. Ale jsou tam prvky. Prvky tam jsou. Dobře, ale socialistické hnutí, to je historický pojem, že, který na základě nějakých podobností, čili tou metodou z dola, označí potom, že podle míry podobností, jedním termínem socialismus. Já toto označení nepřijímám. Mně jde o jednu ideologii. Já vám chápu, ale tím chci říct, že v tom je vaše libovůle. To není, vy si prostě stotožníte socialismus kolektivismus. A počkejte, dodělejte to. Potom tam teda existují něco jako velice široké křesťanského socialismu. A jestli do toho můžu skočit teda metodicky, tak já myslím, že to je podobný problém jako s tou laputí. Jak jsme řešili, jak zjistíte, jestli tohle hnutí je socialistický nebo ne? Musíte mít předtím hotovou definici, abyste to mohli... Snaha řešit dělnický problém. Přesně tak. Ať máte jakoukoliv definici, tak musíte ji mít ještě předtím, než nějaký konkrétní hnutí potom označit jako socialistický nebo ne. Nemůžete postupovat obráceně. Počkejte, teď jsem to křesťanský socialismus, to začíná, řekněme, 1990, ne, už byl předtím, ale 1891 Rerum Novarum, to je takový ten recept, a jde to až do dneška. V tom by byly i prvky toho německého sociálního trhu,
by byl sociální učení církve teďko. A tady je jedna důležitá věc. To má pojetí lidské přirozenosti, aristotelsko-tomistické pojetí přirozenosti, jako racionální, spirituální a tak dále, ale taky kolektivní. A z toho vyplývá, že tady existuje velice důležitý pojem, který tohle to vůbec ne, ten se tam může objevit. Něco jako společné dobro. A vy můžete říct, že společné dobro má v sobě proti kolektivismu, ale to obráceně. Prostě ten aristotelsko-tomistický pojetí přirozenosti toho nutně obsahuje to společné dobro a můžeme říct, že kolektivismus je přehnané nebo cokoliv. Prostě ale to není důležité. K těmhle problémům se postupně v dalších přednáškách dostaneme, třeba o tom společném dobru. Já myslím, že tady, jak děláte výčet těch různých socialismů, tak jako my se věcně shodneme. Já bych přece neříkal, že o těchhle přesně nevím, byli to taky blázní kolektivurie, například to kolektivistický magor, že to byl kolektivismus. Ale šílený, to byly takový fantasmagorie, co, jo? On třeba chtěl rozdělit lidstvo po 1600, udělat z nich samostatné komunity, a teď tam diktoval úplně všechno, jak mají žít sexuálně, děti, úplně všechno, no magor, že? Tak já vám uznám, že tady dál, jo, zkraťme to, křesťanský socialisté a sociální demokracie západního typu nejsou kolektivisté. Jestli myslíte, že jim to chci imputovat, ten kolektivismus, tak si nerozumíme, já to nechci tohle dělat. Jo? No ale já protestuji, nebo já popírám to vaši stotožnění, že socialismus je... Ale tenhle socialismus, no, tenhle. Jo, čili vy popíráte, že dělat, nebo takhle, namítáte, že ten spojen socialismu beru tady z téhletý kolonky. Ale pak si poslechněte, co říkal Honza, co už tady v té přednášce zaznělo znova. Vy si děláte přesně tu metodu empirickou, kterou jsem kritizoval, tak nám ji tady předvádíte, aby dostala druhou sprchu. Vy začínáte socialistama nebo socialistickýma hnutíma, tak jak jsou pečlivě vypsaný a popsaný. Ještě bych tam přidali dva. Ano, přidejte. Proto na problému to nic nemění. A sociální anarchisty. Dobře. Aby jsme si zbytečně jako neimputovali pozice, které nemáme. Já vám přiznám, že dejme tomu, tihleti nejsou kolektivisté. Já s tím nemám problém. Ale vy namítnete, že já si svévolně vybírám jeden typ socialismu. Ano, že jo. A to děláte podle toho, že ten typ socialismu berete tak, jak to máte historicky seřazený těmi historiky. Ano. Vy jste si zvykl užívat termín socialismus tak, jak se běžně užívá. Vy jste tenhle konsenzus a tenhle úzus vzal za hotovou věc. Ale Honza vám tady prostince ze zdravého rozumu, ne, že bych tě podceňoval, že máš jenom zdravý rozum, ale zdravý rozum na to stačí, že totiž napřed musí být ten socialismus. Vy ho nemůžete definovat podle jednotlivých hnutí z dola, totiž tím srovnáváním, co mají podobně. To jste v té empirii, to plavete v té empirii. A ono se postupně ukáže, až budou na povrch ty metafyzické otázky toho socialismu. Tak se ukáže, že tam ta empirie vůbec nestačí, ale ona nestačí ani v tom, vy převracíte ten poměr, nestačí v tom, v definování socialismu. Napřed musíte mít definovaný socialismus a pak můžete přiřadit jednotlivý členy do rozsahu, jako členy rozsahu toho pojmu. Ano, co na ně spadá. A vy jdete obráceně, nominalisticky, empiricky a jdete mimo. My se neshodujeme skutečně v té metafyzice. To, co vy říkáte, nebo ten váš přístup, já považuji za platonismus.
Vy prostě máte ideu socialismu, Ne. kterou si vytvoříte víceméně podle mě libovolně. Ne. Tu ideu. Promiňte, že do toho brutálně skáču. Není to pravda. Já jsem si ji nevydefinoval libovolně, aby mi něco potom pro pravičáky vyšlo. Já jsem vzal ten nejvýraznější, nejvlivnější, nejvýznamnější model socialismu, tak jak ho užívají, tak jak ten termín užívají v tom empirickém jako výkladu. Já jsem ho vzal za určitou definici. A teda za určitou ideologii, která je socialistická. No, ale v tom je libovůle. Vy to označíte jako ten přední model, ale to už dávno není pravda. Od roku 90 už to není pravda. Vy postupujete stejně, akorát si to neuvědomujete. Vy když řeknete, že tamhle to první jsou socialisté. Protože tak to vzniklo. No dobře, ale tak já se vás zeptám, proč jsou to socialisti? A vy řeknete, protože si mysleli to a to. Protože socialismus, my nakonec musíme mít pojem, který odpovídá realitě. Já vím, přesně, tak vy řeknete. Ale moment ještě. No a ta realita je ta, že vznikla dělnická otázka a dělnickou otázkou se snažil někdo řešit a to se označovalo za socialismus. Přesně, tak si tam Potom vznikl v roce 1848 Marx a udělal z toho, přijal kolektivismus jako hlavní myšlenku a že se to stalo vinou mimo jiné církve, že přišlo tak pozdě, že se to stalo převládající. To bych viděl jako víceméně historické akce. Dobře, nechme tenhle spor, asi ho nevyřešíme. Já mám ještě tady mám pár věcí, který bych dodal a možná, že se v průběhu ten spor trošku vyjasní. Jo? Nechme to. V tom prvním kole jsme teda neuspěli. Já si stále myslím, že definovat socialismus podle faktických uskupení a faktických socialistů. Ale rozumíte si jedno. Ale já nedefinuju socialismus na základě srovnání mnohých různých. Ne mnohých. Vy si vezmete jeden, Marxův, řeknete to hlavní, podle něho uděláte pojem. Ano, a co dál? No a teď tím pojmem operujete. No a jak s ním operuju? Jak s ním operuju? Špatně. Mimo realitu. No ne, ano. Říkal jste mimo jevovou realitu. Tak mi vysvětlete, ještě nevíte, jak s ním budu operovat, ale už předjímáte, že s ním budu pracovat mimo jevovou realitu, ano? Tak řekněte, jak si to představujete, že? Protože se řekl, že my teď nebudeme přihlížet k těm jednotlivým empirickým, historickým dějinám a tak dále, ty proměnlivosti. Vy si definujete na základě jednoho zvoleného typu socialismu pojem socialismu. A ten řeknete, to je fixní. A dost. A co dál? Co s ním, jak s ním budu pracovat? Že se budu rozcházet s jevovou realitou? No, že potom ty ostatní definujete jako odchylky od toho. Ne, nemusím odchylky. No, ty jsem to říkal, že to jsou nedůslední a tak dále. No, nedůslední marxisti, pochopte, že ten Marx je rozhodující. No, je to ideologie, která je socialistická. Je to tak nebo ne? Marxova ideologie socialistická. No jistě, že ano. je. No. Ano. To je jeden pokus řešit dělnickou otázku. A ostatní když vám vadí ta odchylka od Marxe, tak jako řekněme jiný termín. Já bych řekl nekonzistentní socialismus s odvoláním na to, že z těch jednotlivých skrytých předpokladů, který nacházíme u těch různých rozmanitých exponentů socialismu, vyvodím konzistentní ideologii, jejíž reprezentativně ten. K tomu nedojde. Jo, teď se vám to předběžně může zdát, jakože beru jako odchylky od socialismu. No to jste říkal. A že to teda je neprávem, protože socialismus má mnoho tváří. Ano. Já nevím, že kdybyste se oprostil od toho zavedeného slovníkového úzu,
že se určitý směry pro nějaké podobnosti nahodile vybraný označí socialismem a všichni to potom opakujeme, máme utopický socialismus, křesťanský socialismus, sociální demokracii. Ano, všude se tam potlouká ten termín socialismus. Že? Ale tohle není přece závazný. My nejsme tady, jako, aspoň v tomhletom způsobu myšlení, nejsme závislí na tom, co nám předepíšou ti, kteří oznamují, co se stalo a jak se to pojmenovávalo. To, že se to tak pojmenovávalo, to není přece směrodatné. Východiskem je jedna pregnantní ideologie, která je socialistická. Ano. Já potom dál ukážu, že všechny ty prvky socialismu, takže ty politický rovnost, proklamovaný zájem, nebo proklamovaná starost o chudé a mravní relativismus, nebo takhle, etatismus, že tohle to jsou politické fenomény nebo vlastnosti socialismu a že míří k filozofickým, které jsou plně obsažený u toho Marxe a míří logicky, jsou zakotveny v těch filozofických. Tady bude ten kolektivismus, tady bude ten to teď je nepřehledný, nemůžu to. Čili, jestli můžu žádat o trpělivost, přijměme tenhle Marxův projekt, tu koncepci, přijměme ji za socialistickou ideologii. Tu, kterou máme na mušce. Ano. No jistě, ale to vzhledem k ní, já vím, kdyby se vám podařilo pro tuto úvahu, ne abych vás přesvědčoval, ale pro tuto úvahu zatím, než se to jako rozvine, uzávorkovat ten návyk na to, že se socialismy rovnocenně nazývají i jiné koncepce, které nemají ty znaky marxistické ideologie. Je to možné? Není, protože já skutečně v tom vidím to, co říkám, ten platonismus. A přitom ještě ani ne tak důsledný, že vy začnete empirií, vytvoříte pojem a teď z toho pojmu jak si dedukujete. A co je na tom platonismu? Je to stále mimo realitu. Mimo realitu. Marxova ideologie je mimo realitu. No ne, ale je to mimo realitu, když potom to vztahujete na ty ostatní. Já to na ně nevztahuji. Já se chci držet v rámci... Tam to vztahujete. Zatím ne. No, když říkáte, že ty prvky, které tam vyjmenováváte, tak ty se netýkají těch. Prosím, já dopředu říkám, aby to podezření tady furt jako nebylo. Já nechci hodnotit to, co nazýváte sociální demokracií, to, co nazýváte křesťanským socialismem. Nechci jim podsouvat kolektivismus. Stačí to? No, řekněme, že se dohodneme, že se nedohodneme. Je pořádku, pokračujeme. Dobře.